Výkonná mise. Go, go, go! Pojď, pojď, pojď! Čau, Vikeš! Podívejte se na chůvec. Už jste ho viděli. Nahodíme. Nepovolaným vstup zakázán. Jsem zvědavý, kdo tam za chvilku vstoupí. Nikoho kolem nevidím. Ty vole! Ty vole! To si děláš? Jsem tady! Jo! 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 Zakázat oblast! Fire! To je blázen. Co když se mu něco stane? Určitě. Ty vole, slyším poliše. Zdrej, vole, zdrej! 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 Kameraman! Není možné! Nestačíme s ním držet krok. Protože on je jako killer krok. Ano a stále, jděte! S ním držíme krok. Ano. Aha, díváme se stromu. Dalšímu stromu. Zase ho máme. Pozoroval něco. Co si zeleného. Větev! Padej mi gatě. To ne tak. Cenzura je cenzura. Velká se hra. No tak! Jsi celebrita! Já před kamerou, to ještě neviděl! Jen si běž. Zrádce! Zrádce z toho národu! Kdo to tady volá jak Tarzan? Tarzanice, vole. Kdo to volal? Serou mě, ty vole. La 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 la. Do hajzlu! Jak se zasek? Svolávání zvířat! Teď jdem na chvilku hrát. Jdem hrát hru Resident Evil 5 na PS3. Na televizi asi tak, nebudete věřit. Má průměru kolem metr. Ty vole, ale když si dáte mrkev, tak máte Full HD. Ve velkém rozlišení. A ta televize stejně ve Full HD. Přeslyšte se. Sami. Máme super do hracího síla. Velký pes, co? Boky. Bahali se na boky. A už tam jdem. Sami jdem. Metr na metr. A smrkví 2 metry. A je to Full HD. Podívejte se na kukušku. No to asi ne. On je zabijá. Ej, natočí bez trejdu Tokio. Proč ho vůbec točíte? A já na to vedu. Jdeš tam do nějakého bunkra a budeš na mě mířit. Někdo potřebuje pomoc.
Jdeme je zachránit. Někdo tu v CHL City potřebuje pomoct. A já mu přeci pomůžu. Ale nepotřebujete pomoc, neviděli jste tady nějaký super padouky? Ty vole, asi ty zabojová. Tady není žádný super padouk, v jednom blbým CHL městě. Serou mě, ty vole.